Kouzelný kolotoč. Kolotoč kouzelný je náš, věř mi, se mnou štěstí máš. Kamarád, se mnou štěstí máš. Však je znáš, však je znáš. Kolotoč je náš. Čarodějův učeň. Když je kouzelník pryč, myši mají pré. Ano, my kouzelníci taky potřebujeme dovolenou. Takže bon voyage. Krásnou dovolenou. Už teď mi chybíte. Ahoj, Zebedý, potřebuju tvé kouzelné prsty. Tak dobrá, o co jde? O mou kytaru je nějaká rozladěná. Tak to slyším. Nějak se mi ji prostě nedaří naladit. Nech to na mě. Super, dvakrát super. Já padám. Díky, můj kouzelný příteli. Jak jsem říkal, arrivederci. Aha, zrovna bych potřeboval nutně kouzelníka. Snad nejsi nastydlý, Brian. Ano, tak mě napadlo, jestli bys neměl nějaký lék na tohle strašné nastuzení. Tak moment. La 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 la. Oh, perfektní. Jsi vážně skákající zázrak, Zebedý. Hezký den. Tak jo, rychle pryč, než jsem někdo... Zebedý. Ano? Ermintrudě nevykvetly 7 krásky. Nemohl bys jí přičarovat pár květů? Je totiž hrozně hladová. Florence, odteď jsem oficiálně na dovolené. No tak to ti přeju. Tady. Co je to? Kouzelný klobouk. Můžeš ho používat, až budu pryč. Jen jedno varování. Je to kouzelný klobouk. Dobře se o něj starej a nedovol, aby padl do špatných rukou nebo pacek. Ovšem, Zebedý, vůbec ho nespustím z očí. Tak s Bohem. A Zebedý, jak to funguje? 7 krásky, ahoj. Rozkveďte květinky. Tak do toho. Zkus se raději do toho trochu víc položit. Mysli na velké divadlo, drahoušku. Kouzelný klobouku, dej mi 7 krásky. Prosím. Páni, Hurá! věda, co dokáže slušné vychování. Děkuju, Florence. Že by mě snad šálil zrak? Kouzelný klobouk? Doufám, že si ho nenecháš jenom pro sebe, Florence. Promiň, Dougle, ale slíbila jsem Zebedýmu, že ho nespustím z očí. Ale no tak, jen si něco zkusím. Ne. Dobře, tak se na mě můžeš dívat. Tím ten klobouk nespustíš z očí, no tak. Jenom malinkatou kouzelnou kostičku pro Douglíka. No, tak dobře. Jen jednu malou kostičku a hlavně žádné legrácky. Nikdy nedělám legrácky, vtipné ani jiné. Kouzelný klobouku, dej mi kostičku. Prosím. Prosím. Aha, podává se večeře. Dougle? Podívej, taky bych chtěl mít takový klobouk, prosím. Dougle, ten klobouk. A užij si tu kost. Bez obav, Florence. Nevšimla si, že jsem si s pomocí jejího klobouku vyčaroval svůj vlastní. Jsem génius, i když si to říkám jen já sám. Ahoj, obří mrkev. Obří mrkev. Podívejte, jak se ten králík raduje. Té radosti, co můžu s kloboukem ostatním přinést. Ahoj, Briane. Dobré ráno, Dougle, pěkný klobouk. Jsi na ranní procházce, že jo? Ano, kéž by byl lehčí způsob, jak se udržet fit. Chudák Brian, když bude pokračovat, celý se unaví. Takže je čas na malé Douglovo kouzlíčko. Zdá se, že jsem právě překonal práh bolestivosti. Podívejte se, mám kolečka.
Všichni z cesty, jedu! Fajn, všichni jsou vyřízení, takže teď zase já. K čemu mi je kouzelný klobouk, když ho nepoužívám? Tak, kouzelný klobouku, nařizuji ti umí nádobí. Prosím. Fajn, to byl tedy oběd. A teď se podívám, co ten klobouk doopravdy umí. Dougle, ty jsi génius. Teď si ho v sobě našel. Kouzelný klobouku, postav tady moji sochu. Prosím. Tomu tedy říkám podoba. Jo, teď musím zahrabat tyhle kosti, ale než to udělám, je tu něco, o čem jsem vždycky jenom snil. Alarm na kosti, kdyby se mi je někdo pokusil vyhrabat. Cink, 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 cink. Tak, kouzelný klobouku. Ten kouzelný klobouk je báječný. Ahoj, Florence. Mám trochu problém s mrkví. To vidím. A já mám zase problémy s kolečky. Ale jak ses dostal k tak obrovské mrkvi? A co ten skateboard? Prostě se to jen tak objevilo, jako kouzlem. Kouzlem říkáš? Pozor! Hej, Dougal má stejný klobouk jako ty, Florence. Opravdu? Vážně? Takže kouzelný klobouku, odčaruj ten skateboard a mrkev, prosím. A teď se půjdu podívat, co Dougal chystá. Kouzelný klobouku, najdi mi Dougla, prosím. Páni, to bylo drsný. Tomu říkám život. Proč chodit, když můžu létat? Dougle! Eda. Jak jsi mohl? Podvedl jsi mě. Florence, byla to jenom legrace, nic se nestalo. Dylanova mrkev by teď byla tak velká jako kouzelný kolotoč, kdybych to kouzlo nezrušila. A pokud jde o chudáka Briana a ten jeho skateboard, Dougle, okamžitě ten klobouk odčaruj. Proč jako? Protože ty nejsi kouzelník. To ani ty ne. Tak si ty klobouky odčarujeme oba. Tak jo. Takže kouzelný klobouku, nařizuji ti, odčaruj se. Prosím. Dougle. Prosím, kazi světe. Výborně, Dougle. Dneska už ta kouzla stačila. Pro pána, tohle se nikdy nestalo. Já to nebyl. Co to? Co je to za kravál? Co to má pro boha být? To je můj alarm na kosti. Alarm na kosti? Svět už se dočista zbláznil. Vždyť já se ani neslyším, jak jím. Páni, teď se mi něco stalo. Tak už jsem zpátky z dovolené. Jak vidím, všichni jste se tu dobře bavili. Díky bohu. Promiň, Zebedí, dát mi ten kouzelný klobouk nebyl zrovna moc dobrý nápad. No, mně ty květinky přijdou lahodné. No a já jsem zlomil šnečí rychlostní rekord. A já nezapomenu na tu obří mrkev. No, aspoň, že tu už nepůsobí žádné další kouzlo. No, jedno by tu asi bylo. Pro pána. To zní drsně. Snad to nebyl tvůj nejlepší kousek. A kde je pérák, když ho potřebujeme? Hele, ten binec. To je nějaký bláznivý čistič. Zebedí. Děkuju, Zebedí. Myslím, že kouzla necháme raději na tobě. Dovol mi provést tu uklízecí kouzlo.
Ne, myslím, že to udělám starým způsobem. S pomocí svých dobrých přátel. Můžeš mě udělat neviditelného, Zebedí? Promiň, Dougle. Tak tedy pojďte, přátelé, je čas to oslavit! Není už čas jít do postele. V českém znění účinkovali Jiří Prágr, Jana Mařasová, Petr Rychlý, Pavel Kříž, Zuzana Slavíková, Zdeněk Junák, Bohdan Tůma a další. Překlad Šárka Bartesová. Zvuk Martin Hořejší, produkce Leoš Lanči, dialogy a režie Martin Kot. České znění pro Minimax vyrobila ve studiu ProTime Sabo SRO v roce 2008.